takový ten příklad, jak přijde někdo tlustý do místnosti, hodně tlustý, tak se neříká, že je tlustý. Všiml jsi, že to neřekneš, že prostě on je vyžraný, ale ty to neřekneš, protože ho nechceš urazit, tak říkáš, přišel Pavel, víš, takový ten větší. Počkej, větší Pavel, ten, co se potí v zimě?